Dobrý den. Ahoj. Dneska za sebou vidíme jenom díky Bohu, že a ten zbytek tam není, ten doplním slovně. Díky Bohu, že to není jen o budově. Nám může znít, že vlastně proč o tom vůbec mluvit. V minulých kázáních bylo díky Bohu, že to není jen o mně. Já jsem si hodně dlouho myslel první roky života, že to je jenom o mně. Potom někdy ve školce jsem začínal chápat, ale bylo mi to strašně divný, že ostatní děti vlastně jsou stejný jako já, ale nejsou já, to je divný, ne? Další kázání bylo díky Bohu, že to není jen o pastorovi. Možná jsme měli tendenci k tomu dodat díky Bohu, že to není vůbec o pastorovi, ale tak to nebylo, že to není jen o pastorovi. A dnes, že to není jen o budově. Všichni známe asi pasáž ze Skutků 17. kapitoly, když byl Pavel v Aténách, apoštol Pavel, a od verše 22 je napsáno. Pavel se postavil doprostřed Areopágu a říkal, muži aténští, pozoruji, že jste v každém ohledu velicí ctitelé božstev. Když jsem totiž procházel a pozorně prohlížel vaše posvátná místa, nalezl jsem i oltář, na kterém je napsáno neznámému Bohu. Co tedy ctíte, ale ještě neznáte, to já vám zvěstuji. Bůh, který učinil svět a všechno, co je v něm, je pánem nebe i země a nebydlí ve svatyních zhotovených rukou, ani si nedává sloužit lidskýma rukama. Jakoby něco potřeboval. On dává všem život, dech i všechno. A tady je řečeno, že Bůh nebydlí ve svatyních zhotovených rukou. V té době to možná bylo docela zásadní prohlášení, zvláště pro Izraelce, protože si uvědomíme, že v Jeruzalémě ještě stál chrám. Jo, jak teď se vlastně Izraelci modlí u zdinářků, což je tuším západní zeď toho chrámu, která zbyla, který byl zbořený, tak tenkrát ještě stál. Říkalo se mu Boží dům a i Ježíš ho tak označil. Přesto Pavel zvěstoval, Bůh nebydlí ve svatyních zhotovených rukou. Dokonce si ani nedává sloužit lidskýma rukama, jako by něco potřeboval. Naopak, on dává všem život, dech i všechno. Vzpomínám si, jak dříve někdy před těmi 27 lety a méně, když jsem uvěřil a když uvěřili někteří z nás v tuto dobu, tak někteří zahraniční kazatelé, misionáři, kteří působili v České republice, dokonce jsem zažil, kdy působili v Československu, tak občas měli kázání na téma nebo vyučování, že církev není budova. A na tom postavili celé kázání. Vím, že i překladatelé tenkrát s tím měli problém a v tom svém překladu občas utrousili, že v angličtině nebo němčině církev a kostel jsou označeni jedním slovem, že pro nás to může znít odtažitě. A skutečně tomu tak bylo, ale já nevím, jak vy, ale já mám pocit, aspoň pro tento sbor, nebo budu mluvit za sebe, pro mě,
Že to platilo bez zbytku zhruba do toho podzimu roku 2011. Vzpomínáte si, co se stalo v tom roce, v tu dobu? Kdo si vzpomíná? Přešli jsme do této budovy. A tenkrát, když jsme se domlouvali, kde se budeme setkávat, nebo kde se setkáme, tak jsme řekli na náměstí, u Střelnice, protože shromáždění bylo na Střelnici, kde jsme měli pronajatý sál, jenom zhruba na ty 2 nebo 3 hodiny, nebo na to nedělní dopoledne, víc ne. Kromě toho tam zasedalo zastupitelstvo městské a byly tam plesy a takové ty věci, takže jsme tenkrát neřešili, jestli je to znesvěcený nebo není. Zkrátka v neděli dopoledne jsme tam byli my a co se tam dělo přes týden, nás zas až tolik nezajímalo. Kanceláře nebo další zborové místnosti, kluby, besídka byla na poště, ale zase nebyla to církev, byla to pošta. Jo, my jsme tam měli pronajaté místnosti. V této době, když jsme v této budově a máme ji pronajatou vlastně polovinu nebo velkou část, kromě kavárny, se kterou jsme stejně propojeni nějakým způsobem, minimálně personálně, tak přistihli jste se, že jste si dali sraz ve sboru? Někdy u sboru, v církvi? Já jsem si uvědomil, že naposledy jsem tento obrat použil včera, předevčírem, když jsme se domlouvali s Alenou a s Paulusem, ve středu budou modlitby, ještě o tom budu mluvit, a půl za Česko a přemýšleli jsme, že se setkáme někde a budeme se modlit spolu. A jeden z návrhů zněl, že se k večeru setkáme ve sboru. Mysleli jsme tuto budovu, ne že nějak vnikneme do organizace, ale tuto budovu. A takže už tento obrat používáme taky, přesto církev není budova. Jo, církev jsme my. Ono to platí o více, dejme tomu, institucích, i když se mi nechce církev označovat ani jako instituci, ale vzpomínám si na jednu předvolební kampaň, kdy jeden z politiků, jedno z hesel, které opakoval, bylo, že napraví věci, protože do té doby nejdůležitějším místem v obci je banka a on, až vyhraje volby a bude vládnout, takže nejdůležitějším místem v obci bude škola. Myslel budovu. Já jako učitel tvrdím, že škola taky není hlavně budova, že může být úplně perfektní budova, nová, moderní škola, špičkově vybavená. A když personál bude slabší, tak ta škola bude horší než nějaká horší budova se špičkovými učiteli. Jo, ale to sem nepatří. Co sem patří, tak pokud církev není jenom, že to není jenom o budově, díky Bohu, že to není jenom o budově, tak faktem je, že někdy na to zapomínáme. My občas se hlásíme k odkazu našich předků, křesťanů, případně reformaci, a někdy se hlásíme i k původní jednotě bratrské. A jeden z jejich odkazů je, že její duchovní otcové rozlišovali mezi věcmi podstatnými, služebnými a případnými. Ty podstatné byly 3. Za věci podstatné považovali takové, na kterým záleží spasení.
Jo, zkrátka na těch záleží spasení, ty jsou podstatné. A byly to víra v božství Ježíše Krista a jeho zástupnou oběť, obrácení, pokání a přijetí milosti vírou. Jsme spaseni z milosti. Tyto tři věci byly a jsou podstatné. Mezi křesťany, aspoň z našeho okruhu, jsem nezaznamenal, že bychom se někdy přeli o to, jestli je Ježíš člověk a Bůh. Nepřeme se o to, věříme tomu, že za nás zemřel a byl vzkříšen. Obrátili jsme se k němu, to slovo pokání vlastně znamená obrácení. Obracím se od hříchu sebe, světa směrem k Bohu. A že jsem spasený milostí a přijímám to vírou. Zaznamenali jste se někdy, že bychom se o tyto věci přeli? A zaznamenali jste někdy, že se o něco přeme? V tom případě proč? Druhé byly služebné. I ty byly hodně důležité. Pomáhali dokonce k poznání, nebo pomáhají těch podstatných. Jsou taky tři. Písmo, křest a večeře páně. Poukazovali na Lotra na kříži, který uvěřil v Ježíše, v jeho božství, že jde k otci, činil pokání, protože prohlásil, my to, že tady visíme, si zasloužíme, on ne. A poprosil Ježíše o milost. Tady to stihnul udělat. Od té doby si nestačil číst Bibli, nestačil se dokonce nechat ani pokřtít, a že by slavil večeři páně, tak nějak se stalo, že večer předtím u poslední večeře nebyl a dál ji neslavil. Je zachráněn. Je v nebi. Tento člověk tam je. Je zachráněn. Ježíš to oznámil sám. A poslední kategorií jsou záležitosti. To jsou ty věci případné, které se mění spolu s dobou a s kulturou, které jsou jinak. Může to být liturgická hudba nebo i samotný průběh bohoslužeb. A já dodám v dnešní době, protože sice se nepřeme moc nebo vůbec třeba o božství Ježíše Krista, ale přeme se občas, nebo aspoň to slyším, jde to trošku mimo mě, ale občas se ke mně něco dostane, že se přeme třeba o toto osvětlení. Když takhle, může se nám líbit, může se nám nelíbit. Já osobně trošku hůř snáším, beru to jako újmu, tady David mluvil o tom, co je oběť, tak to, že je mi tady o něco větší vedro, než bývalo, a že vás tak úplně nevidím. Jo, Davida se musel hledat, je takový nenápadný, a ještě když mě svítí do očí, tak na něj hůře vidím. To je tělesná záležitost. Nesouvisí to s tím, že kdyby to osvětlení bylo duchovnější, takže bych na vás třeba viděl líp. Jo, osvětlení není více nebo méně duchovní. Je to věc případná. Může se nám líbit, může se nám nelíbit. Já, když jsem přestal být ateistou před 30 lety,
Byl někdo z vás dříve ateistou? No, závidím těm svým způsobem, kteří nikdy ateisty nebyli, protože já jsem vůbec musel překonat ten schod obrovský. Teď vím přece, že Bůh není. No ale vidím, že je. Teď vidím tady jeho dílo. No ale není. Jo, tady to překonat, bylo to pro tebe taky tak těžký? Naprosto. A protože tenkrát, kdyby člověk hledal jinde Boha, když vůbec nic nevěděl než v kostele, a zaznamenal jsem velké diskuse, přímo spory, jestli do kostela patří jiný hudební nástroj než varhany nebo harmonium. Jestli vůbec pustit do kostela kytaru, nemluvě o dalších nástrojích. Už stará jednota bratrská mluvila o liturgické hudbě, že to je věc případná, ani ne služebná, ale případná. Jak probíhají bohoslužby, to je jedno. Jestli se svítí loučemi nebo petrolejkou, když byla vynalezena, nebyl problém. Když Edison vynalezl žárovku, tak to byl trošku v některých kruzích problém. Tuším, že Amishové ji nepoužívají v Americe do dneška. Svítí svíčkami. Byla označena za ďábelský vynález, ale žárovka už je, no teď je s ní problém taky, že moc hřeje, jo? Evropská unie ji zakazuje, ale to není náš případ. Takže osvětlení. A stará jednota bratrská dodávala v podstatném jednota, v nepodstatném svoboda, ale ve všem láska. A na tom to stojí. Já měl třeba minulý týden pocit, že Honza Šimek, když tady kázal, a já už jsem věděl téma, takže mi trošku tuneluje moje kázání, protože z pastora přešel na církev a pak mluvil jenom o církvi. Jo, chvilku o pastorovi a pak celou dobu o církvi. A já, teď tady to si připravuju já, o čem to mluví. No, bylo to dobře, všimněte si, že jsem schválně řekl mladší Honza Šimek, kdybych řekl já, malej Honzík, tak by to bylo ještě bizarnější, než když to řekne někdo větší, než jsem já. Ale jako pak jsem si uvědomil, že to je dobře, že Bůh zkrátka dává v tuto dobu to, na čem záleží. A o čem to je, když to není jen o mně, o budově, o pastorovi? Dokonce to není jen o překladu Bible. Jo, to jsem zaznamenal taky. Někdo říká, že ten, kdo čte jenom ekumenku, takže bude mít duchovní problémy. Já teda mám nejradši studijní překlad Bible, ale mám rád i ostatní. A slovo na cestu, třetí kapitola, první Korintské, tuším, že jo, na závěr použije obrat díky Bohu za Ježíše a díky Bohu za církev. Jo, ostatní překlady mluví o chvále v církvi, ale tento překlad lakonicky díky Bohu za Ježíše a chvála za církev, nebo díky Bohu za církev. A skutečně je to tak. Občas říkáme, nebo můžeme slyšet stesky, jo, ta první církev, novozákonní, kéž bychom takový byli. No, jestli jste někdy četli první Korintským, věřím, že ano. Připadá vám, že to tam bylo hodně harmonické v tom sboru? Hádali se o to, kdo byl kým pokřtěný a jestli Apolem nebo
tím druhým, teď nevím, Pavel říkal, já jsem Pavlův, já Apolův, já Kristův a tak dále a tak dále. Byli tam rozhádaní docela dost, ale přesto Pavel píše, že jsou svatí, že mají všechny duchovní dary, že jim nic neschází. No a potom zbytek listu jim vysvětluje, že kdyby k tomu přidali ještě to, že se nebudou hádat, takže by to bylo dobře. A právě v 13. kapitole píše, a já ji přečtu celou, kdybych mluvil jazyky lidskými i andělskými a lásku bych neměl, jsem jako dunící kov nebo zvučící činel. A kdybych měl proroctví a znal všechna tajemství a měl všechno poznání a kdybych měl veškerou víru, takže bych přemysťoval hory, ale lásku bych neměl, nic nejsem. A kdybych dal pro nasycení chudých všechen svůj majetek, a kdybych vydal tělo k spálení, ale lásku bych neměl, nic mi to neprospěje. Láska je trpělivá, dobrotivá. Láska nezávidí. Láska se nevychloubá a není domýšlivá. Nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nerozčiluje se, nepočítá zlo. Neraduje se z nepravosti, ale raduje se spolu s pravdou. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Láska nikdy nezanikne. Proroctví, ta pominou, jazyky, ty utichnou. Poznání to pomine, neboť jen částečně poznáváme a částečně prorokujeme. Když však přijde na to, co je dokonalé, pomine to, co je částečné. Když jsem byl dítě, mluvil jsem jako dítě, smýšlel jsem jako dítě, uvažoval jsem jako dítě. Když jsem se stal mužem, zanechal jsem dětinských věcí. Neboť nyní vidíme jako v zrcadle zastřeně, potom však uvidíme tváří v tvář. Nyní poznávám částečně, potom poznám důkladně, jako jsem byl také sám poznám. Nyní zůstává víra, naděje a láska, tyto tři věci, ale největší z nich je láska. My mluvíme hodně o víře. Mluvíme hodně o těch věcech, které tady Pavel jmenuje. Dar jazyků svého času, zkrátka, kdo neměl dar jazyků, byl divný. Jo. Věřím, že Bůh tento dar nabízí všem, dál to nebudu rozebírat, ale ani se nemyslím, že jsou nějak horší ti, co nemluví jazyky. Ale Pavel píše, lásku kdybych neměl, jsem jako dunící kov nebo zvučící činel. Proroctví. Už Mojžíš toužil potom, aby všichni prorokovali. Když prorokovali ty, kteří, i ti, kteří nebyli zrovna na nějakým shromáždění, byli ve stanech a přiběhli za Mojžíšem a Mojžíš, i oni prorokují a tady nebyli. Mojžíš řekl, kéž by tak prorokovali všichni. Pavel píše, kéž byste všichni prorokovali. Víra. Ježíš řekl, budete-li mít víru velkou jako zrnko hořčice a přikážete-li této hoře, ať se přesune, stane se to. Toto všechno je skvělý. Pavel to všechno zakoušel. Jo, kdy dal všechno, neměl nic.
všechno ostatní, kromě ukřižovaného Krista, bylo pro něj ničím. Obětoval své tělo, vypočítává, kolikrát byl bičován, kolikrát byl kamenován. Nakonec zemřel vlastně tím, že byl zabit, že byl popraven. Pavel mohl o sobě mluvit, nebo věděl, o čem mluví. A když tohle všechno vyjmenoval, tak říká, ale lásku, kdybych neměl, nic nejsem. Lásku, kdybych neměl, nic mi to neprospěje. Takže největší z nich je láska. A proto opakuji, v podstatném jednota, nepodstatném svoboda a ve všem, ať už podstatném, nebo v tom ostatním láska. Dám zase opět dlouhou otázku. Ptal jsem se, jestli jste četli 1. Korinským, četli jste Evangelia? Vím, že jsme tady jednou diskutovali, jaký máme nejradši. Pavel Marka, tuším, že jo. Markovo evangelium, já, někdy Lukáše, někdy Jana. Ne, že bych Matouše a Marka rád neměl, ale Lukáš nebo Jan mi chutnají. A všiml jsem si tam jedné věci. Ježíš, i když by mohl, možná by to některým z nás připadalo, že to je na místě, tak dělal, říkal učedníkům jiné věci, dělal jiné věci, než že by jim den co den, po 3 roky, když s nimi byl, vysvětloval, jak jsou nemožní, jak jsou strašní, jak ničemu nerozumí. Kromě některých výjimek, kdy potřeboval, kdy řekl Petrovi, jdi za mnou, satane, a tak podobně, tak jim ukazoval Boží království. Předával dobrou zprávu. Posílal dokonce tady ty nemožné lidi. Ať nejdřív 12, potom 70, ať nesou tu zvěst. Ale nikde nevidím, že by jim od rána do večera říkal, jak jsou strašní. A ne, že by nebyli. Jo, teď Duch Svatý jim byl dán vlastně, až když Ježíš odešel. Mluvíme někdy o tom, jak ho Petr zapřel. No, Petr, ten ho zapřel. Víte, proč ho zapřel? Protože byl jediný, kdo měl odvahu, když Ježíše zatkli, jít za ním. Ostatní utekli rovnou. Neměli šanci Ježíše zapřít. Rovnou utekli. Petr tu šanci měl a taky ji využil. Tak jenom nás všechny chci poprosit, vzpomeňme si na to, že skutečně není to jenom o budově, není to tady jenom o těch židlích, to jsem zaznamenal jiný spor, když vlastně vystěhovali z jedné budovy, chtěl jsem říct z jednoho sboru, ale z jedné modlitebny, staré lavice dřevěné a dali tam pohodlnější židle. Můj táta seděl už v této lavici, můj děda. To je strašný. Zaznamenal jsem to vlastně, je to asi lidská přirozenost. Protože jsem v 80. letech pracoval a studoval v Plzni, tak jsem zaznamenal, když se různé oddělení fakultní nemocnice, které byly ve starých nemožných budovách, a tak stěhovali do nové, nikdo do toho nového nechtěl. Potom, když tam byli, byli spokojení, ale nikdo tam nechtěl.
Pokud jde o hudbu, byl jsem odchovaný portou a na portě, kdyby někdo použil elektrickou kytaru, tak tam končí. Je vypískán, byl vypískán dokonce. Jo, že potom ta akustická byla přenášena mikrofony, to byla druhá věc samozřejmě, v amfiteátru pro 25 tisíc lidí, ale přímo elektrickou to nešlo. Takže neřešme až tolik případné věci. Budova patří do těch případných. A jestliže to není jenom o budově, ale o Bohu, o církvi, nebo o pastorovi, ale o Bohu, o církvi, i o budově, i o pastorovi, tak podívejme se kousek dál a mysleme i na ty, no tady David říkal, jak se máme dobře. Já jsem někdy o tom přemýšlel, co všechno člověk vydrží. A opravdu jsou oblasti, kde lidé se dobře nemají. Dokonce umírají hlady. Můžeme jim pomoci. Líbí se mi jeden obrat, tuším, že ho řekl John Lennon. Nikdo nemůže pomoci všem, ale každý můžeme pomoci někomu. Každý můžeme pomoci někomu. Když budete posílat 200 měsíčně na krm té hladové, tak o dítě méně bude umírat hlady. 200 stačí na měsíc na to, aby někde v Jižním Sudánu, v subsaharské Africe a jinde dítě nebo člověk, který umírá hlady, tak aby měl potravinu na jeden měsíc za 200. A víte, která skupina na světě je nejpronásledovanější? Jo, různé organizace se zastávají práv různých menšin, ať už sexuálních nebo jiných. Víte, kdo je nejpronásledovanější? Křesťané. Jo, jednoznačně křesťané. Skoro každý den vidím zastání, ať už Rohingů v Barmě, kteří jsou pronásledováni, nebo Ujgurů v Číně, jo, který jsou brutálně pronásledováni a jsou, a je třeba se jich zastávat. Ale že jsou pronásledováni křesťané, tak jako by to nevadilo. Vadí. A nejsou to jenom jiní křesťané. Jsou to součást jednotného těla, kterým jsme. A v Biblii je napsáno, trpí-li jeden úd, trpí celé tělo. Takže chci vyzvat k modlitbám. To pronásledování se rozšiřuje. Někdy před 5 by nikoho nenapadlo, že křesťané budou pronásledováni třeba v Alžírsku. Ne, že by tam byli příliš populární, přece jenom je to islámský stát, nebo ne islámský stát v tom slova smyslu, ale muslimská země. Byli menšinou, ale po staletí dokonce do této oblasti utíkali třeba i genoti, když byly náboženské války v Evropě. Jo, tak utekli do tehdejší Osmanské říše. Byli občany druhé kategorie, ale žili. Jo, dokonce mohli věřit svoji víru. Dneska jsou pronásledováni. Mimochodem, zatím se to pronásledování projevuje tak, že jim zabírají budovy. Takže církev není jenom budova,
Když oni v Alžírsku přicházejí o své kostely a modlitebny, tak je to forma pronásledování a je na místě se modlit i za ně. No, protože když se setkají, tak jsou potom zavřeni, ne popraveni, ale zavřeni na různě dlouho. A nemají se dobře. A chci na závěr vyzvat ještě k jedně modlitbám. Přečtu, že vždyť je jeden pán všech a na 30. října na středu byly vyhlášeny společné modlitby a půst za Česko. Na různých místech této země se křesťané budou postit a modlit za tuto republiku. Takže kdo můžete, tak se můžete připojit. A pokud se budete chtět modlit tady společně, tak v 15:30 se sejdeme u Aleny, u Pauluse, u Brandwachtu. A podle počasí buď půjdeme na kopec, nebo Alena řekla, že dokonce jsou tak hodní, že kdyby byl vyloženě mrzlo, padal sníh, pršelo, takže nás pustí dokonce k ním domů a budeme se modlit u nich. Jo, takže ve středu, kdo se můžete postit a modlit, tak je za co. Ovšem i přesto na úplný závěr jenom zopakuju, v podstatném mějme jednotu. V nepodstatném neberme nikomu svobodu a ve všem mezi sebou mějme lásku. Amen.